A já mám jeden dotaz, na který se tě chci zeptat, jak to vlastně bylo. A jestli si pamatuješ, nedávno, a no možná už je to trošku díl, bude to třeba rok, byla kauza, že v Praze byl indický herec, který si zašel do kafé kafe, myslím to bylo, a obvinil pak tu kavárnu z rasismu, že ho tam prostě 6 minut nechtěli obsloužit. Ty jsi se k tomu nějak vyjadřoval na ne. Twitteru? Já jsem to jenom retweet, podle mě. Já myslím, že jsi se k tomu vyjadřoval. Určitě. Jo, já jsem se omlouval. Určitě. Omlouvil. Ty jsi se omlouval za Českou omlouvil. republiku, ne? Jo, Přesně tak. Jo. A mě zajímá, proč vlastně jsi se mu omlouval, když nevíš, jak to hmm. proběhlo. Jasně. Um. <laughs> Cítil jsem se, že mám nějakým způsobem takový to jako náš zákazník má vždycky pravdu, tak jsem v tu chvíli cítil, když nikdo jiný to neudělá, tak aspoň já mu jako řeknu, hele, sorry, my tě příště vezmeme někam, kde na tebe nebudou jakýkoliv. Já si rozhodně myslím, že nepříjemnost vůči němu nebyla kvůli barvé pleti, ale kvůli tomu, že byl turista, protože vím, jak se lidi chovají k turistům v centru Prahy, jak se k ním chová nějaký personál, jak se k ním chovají v nějakých podnicích. Je to jako havěť, která prostě nenávidíš. A, takže Znova, nebyl jsem tam, ale dovedu si představit, jak se k němu někdo choval. Ne, nemůžeme říct, jestli to bylo na základě toho, že byl jako turista nebo, nebo prostě kvůli, kvůli rase nebo kvůli barvě pleti, ale dovedu se představit. Takže proto jsem mu napsal, že se mu jako omlouvám. Hmm. A napsal jsem za celou Českou republiku. Ne? No jako mě, mě právě tohle přišlo takový jako teda blbý, no, protože vlastně tím, jak on je tam obvinil z rasismu, protože okay. v tom tweetu jasně říká, že to bylo z důvodu barvy pleti a ty jsi se mu za to omluvil, tak mi to přišlo tím pádem jako přiznává, že se k němu chovali rasisticky a to jsem si říkal, prostě když se ti to tady stane taky, že tě neobslouží 6 minut. Uh, jasně. Já jsem prostě měl pocit nějak, že chci zareagovat. No. A že chci mu říct, ať jako ať teda jde se mnou na to pivo a že ho vezmu někam, kde bude v pohodě. Mám nějakou, já cítím furt nějakou zodpovědnost za ty turisty tady v té Praze. No. Protože uh, a um, ten turismus té Praze jako potřebuje management a ne marketing, který se tady prostě dostává. No. A to ty teď ale máš, jo, protože tu zodpovědnost, protože pokud se jim něco stane, tak oni běží hned za tebou. Běží, no, <laughs> jako běží, běží hodně za náma a hodně často se na nás odvolávají, protože uh, nevědějí vlastně moc za kým jít. Hmm. Uh, ale tohle je fakt těžký, člověk s tou kavárnou. Máš pravdu, uh, přemýšlím o tom, a jako... se pak se s ním nakontaktoval hned. Jako Právě ten Michael, manažer ho jako kontaktoval spojilo, a omluvil se. A tam bylo hnusný to, to mě pak taky došlo, že ty lidi vzali útokem reviews jejich, což ale Přesný. i dokážou ty servery nějak jako vyzjistit, jo, jo. že když tam přijde najednou tisíc recenzí v jednu chvíli, že, že jsou falešní. Jako falešný. To ale, vracela... ale znova, jako já si prostě myslím, že se k němu chovali hnusně, protože to byl turista. Bůh ví, jak se on choval. A to, jak se jako chovají k turistům v některých podnicích, vidím každý den. Jako Chovají se k ním prostě hnusně. A pokud se někdo má jako chuť chovat, kosty hnusně, ať tu práci nedělá a jde prostě někam jinam. To souhlasím s Ale zároveň ty turisty se taky chovají jako kokoti. No. Prostě, no to když to se potkali, a, a jestli to byla situace, že se potkali dva kokoti, tak, tak hmm, samozřejmě hmm. asi víte, co se stane, když se no potkají dva debilové. Jako, to nemůže dopadnout dobře. Prostě, no. A to mě třeba strašně překvapuje, že vlastně v centru Prahy jsem se setkával spíš tím, že k turistům se chovají líp než k Čechům, protože vědí, hmm. že ty mají prachy a že z nich ty prachy dostanou. Takže oh. tohle mě trochu překvapuje, co si řekl. Asi existují veškeré varianty toho. Jo, to znamená, um, oni tě nalákají třeba dovnitř, to jsou k tobě milí, jako Čecha by tě úplně vyignorovali, ale pak už se k tobě můžou chovat třeba při placení nějakým způsobem, jako ty to nevíš, to takhle prostě tady je. Existují veškeré varianty. Já se snažím chodit jenom do podniků, kde vím, že jim nevadí, ať tam přijde Čech nebo cizinec. A proto třeba pak taky, když někde čteš recenze turistů v nějakém podniku, který znám, a vím, že tam jsou tři holky, které tam pracují a nikdy nikdo jiný, a ty čteš jako holka mě chtěla okrás, naučtovala mi tohle navíc, je to turist tak ty řekneš, OK, tak ty jsi prostě jako arrogant kokot. No. A to samozřejmě jako většinou Američané vůbec jako, jako je to úplně jiný vesmír, že se k ním někdo, jako, že se někdo Oni hmm. to vůbec jako nechápou, oni žijou hmm. prostě v tom falešném světě, že všichni jsou šťastní. No. Víš, proč jsem tam napsal? Ne kvůli němu, ale kvůli těm ostatním lidem. Protože najednou on něco řekl. On něco řekl milionů followerům. A řekl, tato tahle země je jako špína. A já jsem mu vlastně napsal, v tu chvíli mě to bylo jedno, protože v tu chvíli já jsem pořád, myslil, že jsi... pořád prostě s tím já nesouhlasím, tak. protože takhle si vlastně potvrdil tu. Víš, co, ty možná říká, že to bylo kvůli tomu, že se k němu chovali špatně jako turistové, a ty jsem mu tam nenapsal. Já si myslím, že se k tobě bych chovali takhle, hmm. že jsi turista a ne, ne z rasismu. Protože mě. ale to píšeš milion jeho fanouškům, který věří jenom jemu, a vy tam jako přijdeš s ním polemizovat tak by ještě zhejtili. No podle mě tenhle ten tvůj jakoby, tweet, nebo na tu, tu reakci četli hlavně tvoji že A já, já, když jsem to tam viděl, jak jsem si říkal, tak buď ví něco víc, byl ne, tam, ne, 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 a, a nebo mi to přijde jako prostě se vyjadřovat vlastně, když jsi tam nebyl. No. Ale to, to, jenom mě zajímalo, jak to bylo právě. To je věc, co, co Asi bych se vždycky to. jako v první řadě postavil nějakým způsobem, protože já zase jako to beru, že ten člověk útočí ne na tu kavárnu, ale na tu mojí zem. A mě, když někdo, když někdo řekne, jako Češi jsou rasisti, tak si říkám, ne, já ti teď dokážu, že já nejsem, a nikdy jsem nebyl, a nikdy nebudu. Teď hm. těžké, to bych chtěl vidět, co jsem tam přesně napsal, čili co jsem tam napsal. On. A on to smazal, ne? Po, podle mě Martin má tenhle screening na skateboard že jo. To já mám na každého složku, že <laughs> Takže si tohle je to nejhorší, co jsem te udělal, tak. Je to na šipky, že jo. <laughs> <nebo je to. laughs> ne, uh, já si myslím, že to smazal, no. Jo, <hým>? já si myslím, tak to se to možná smazal i ten můj tweet, nebo ten tam někde vysí jako odpověď na prázdný tweet. Ne, to neexistuje.